Přátelé, já vás zdravím. Dneska se chystám ochutnat nejsilnější pivo na světě, uvařený v Rakousku. A nejdřív vám ukážu taky hodně silný pivo, který je 23. Jenom tak pro srovnání. Jo, tohle je 23. A má to 9,6 alkoholu, jo. 9,6 má ta 23. Tohle to pivo, který jdu ochutnat, tak ani není jako kolikátka to je. Já si myslím, že to bude někde mezi 30 a 40. Protože tohle, když tam to mělo 9,6 alkoholu, tak tohle má 14. Jo. Já nevím, jak to bude vidět na tom videu, protože tady je hrozný sluníčko. Takže já vlastně na ten displej teďka moc nevidím. Tak potom se kouknu, až nebudu na sluníčku. A mně se tady líbí, teďka jsem na balkóně a ono je krásně, že jo. Tak to nebudeme zdržovat. Tady je sklenice Rádia Beat. Právě nalejvám nejsilnější pivo na světě. 14% alkoholu to nemá ani víno. Jo, víno má třeba 10, 12. Takovouhle to má barvu. A vás barva nezajímá, zajímá, že jo, ale chcete vědět, co vám řeknu teďka, jak to chutná. To není dobrý pivo. Ten alkohol taky v tom trošku je znát, ale ten by mi nevadil, jo. Není to taková ta, jestli myslíte, že teď řeknu, že to je lihová pachuť, tak není. Ale je to strašně sladký. Já mám rád hořký piva, ale tohle je takový slaďák. To ne. Tak. To se přiznám, že tohle ani nedopiju. To není můj šálek kávy. Tak to asi všecko. Čau.